Hledání řešení. Znamená formulovat jasné cíle a hledat způsoby, jak jich dosáhnout. Optimismus a akceptace vedou ke třetímu pilíři odolnosti – hledání řešení. My lidé se rádi zaměřujeme na problémy, ale abychom našli řešení, často se problémem nemusíme vůbec zabývat. Odolní lidé se problémy téměř nenechají vyvést z míry, spíše je vnímají jako výzvu. Místo, aby se ptali sami sebe, proč se to stalo zrovna mně, ptají se, když se to stalo mně, co mohu udělat, abych se z této situace dostal? Téměř se hned zaměřují na řešení. Pokud máš před očima jasný a smysluplný cíl, jsi schopný jednat a lépe zvládnout obtížné situace. Tak se z problémů mohou stát pozitivní příležitosti.